Dobrý den, dámy a pánové, dneska je 26. května 2022 a k vysílání na téma Andor Šándor a jeho teleshopping, vlastně, které bylo zhruba před hodinou a něco, se vyjádřil pod videem Vojtěch Gibiš. Píše tady, Četeka nedala prostor soukromé firmě, vyšlo to jako pro text, tedy zaplacená reklama. Tu si můžete zaplatit i vy, pane Smetano. Vážený pane Gibiši, já nevím, to je problém vás, zvrácených mainstreamových novinářů. Reklamu Reklamu e, s, s takovou propagací vlastně, že jde o tiskovku, ještě v takové záležitosti. Reklama je na Argimax, reklama je, já nevím, na e, Fiobanku a tak dále. Tohle to nebyla reklama. Tohle se někdo snaží schovat za reklamu. Míte se krásně.